Vítám tady srdce i duši Bratřích Lodí na Vysočině. Láďa, Láďo, pojď k nám. Když mi na podzim sbíráte listí a děláte z kaštanů zvířátka s dětma, tak on připravuje další závod a takhle to mám podokola. Já poprosím o trošku nižší zvuk. Hudby, děkuju. Přátelé, máme tady na začátek několik ocenění. A jako první z ocenění bych si dovolil dát... Ondra Zajíček. Tohle. Velký Pila. Tak. Kupr! Udělali jsme diplom. On zříváš to naopak. Nádherný diplom, teď koukáme. Nádherný diplom. Výborná diakritika. Nejodvážnější za první místo v závodu Dračí lodě Velké dářko 2015 kategorie nejodvážnější dračí srdce. Ale zkus to pila. Zkuste popřemýšlet o tom, kdo měl dneska nejvíc odvahy. Láďa, výborně. Přátelé, já si myslím, že až to slovo řeknu, oni to jsou teda vlastně tři slova, tak myslím, že s náma budete naprosto souhlasit, protože jestli má někdo srdce draka a má tu odvahu toho draka, nejodvážnější dračí srdce, tak to může být jediný člověk. A to je Fakír Dragon Kozák! Já myslím, že si zaslouží tento čestný diplom. Gratulujeme. Udělali jsme si teda dragon na dno háček, takže aby jsme takový měkčí, tak jsi teď Fakír Dragon Kozák, jo? Velký potlesk, děkujeme. Já když vidím to jeho soustředění a pak skočí do těch střepů nebo na ty řebíky, to je šílený, opravdu dračí srdce, přesně tak. Pak tady máme jedno krásné ocenění, již závodní, a já už jsem tady o nich dneska mluvil, a je to za první místo v závodu kategorie Vodníci, Muzeum pražských pověstí a strašidel. Gratulujeme, gratulujeme, pojďte jeden za druhým. Čerte, taky gratulujem, byli jste výborní, pojďte k nám, vemte si diplom, pojďte, gratuluju Švéde. Hastrmanka, výborně, Ježíš, tyhle mrtvý ženy, chlape, ty máš krásný hřebík, děkujeme moc, byli jste úžasní. Pojď, pusu ti dám, holka. Pak jste byli super. Gratuluju. Zelená ti sluší, zlato. No a Jirtiška, gratuluje, madam. In nomine de patria et filii et spiritus de primeros, prosím. Takže ještě jednou velký potlesk Muzeum pražských pověstí a strašidel. A já vás poprosím polovinu strašidel na jednu stranu, polovinu na druhou, ať máme prostor pro posádky, děkujeme moc, abyste si s náma užili tu atmosféru. A vyhlásíme ještě jednu posádku, je to posádka. Vždycky, když se dělá nějaký sport, tak jsou potřeba mladí, nadšený lidi, který prostě se do toho zakousnou a jedou. Aby nás mohli taky jednou zastat, aby tady Láďa nechodil o francouzských holích a já na tom vozejíčku tady a blekotal bych tady. Potřebujeme prostě někoho, kdo ty dračí lodě potáhne dál. A já mám tu čest, ta posádka tady dneska trénovala na mistrovství světa v dračích lodí a tě bychom rádi dali diplom za první místo v její kategorii, protože byli samozřejmě jediní, trénovali a my si toho neskonale vážíme. A je to za první místo v závodu dračí lodě Velké dářko 2015 kategorie junior Smečka. Možná budoucí mistři světa, ale nevím, jestli už neodjeli domů do postelí, protože byli mladí. Je tady někdo ze Smečky? Já vím, že šli spát, byli mladí. Ano, ano, juniorka, nejmladší z nich, z jejich posádky. Včera jí vypadly dva první mléčné zuby. Děkujeme.